páchají, není to dobrý. Takže řekni mi to ještě jednou. Dobrý den, pane doktore. Ty to řekl, pověs na to. Miluji tě. To odpovíš takhle hned na začátku. Potřebuji tam dostat tu ztracenou kyčelku, aby mohl přijít tamhle ten. Jak ty se jmenuješ? Mario. Mario. Cože? Mario. Naši byli veselá kopana. Dobrý den, pane doktor. Koho tam dneska máme? Pane Novák. Skyčlí? Ale zkrátíme to. Potřebuji si užít ten příjezd tý sanitky, takže... Dobrý den, pane doktore. Dobrý den, pane doktore. Nemáme kyčel. Kyčel není. Nemáme kyčel, kyčel. To jsem už věděl. Ty už držu. Dobrý den, pane doktore. Nemáme kyčel. Přijíždí sanitka Mario. Už teď je? Už teď. Hují, hují, hují. Perfektní, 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 perfektní. Pojď, tak to děláš. To děláš ty, to hují, hují? Dělám. Skutečně to děláš. Já bych mi to neuvěřitelný, že jo? To neuvěřitelný. Já jsem se chodil dívat na sanitky a snažil jsem se ten zvuk napodobit, aby to co nejrealizovat. Tak ho zkus napodobit teďka opravdu. Hují, hují. Ne, hují, hují, nedělá sanitka, nedělá hují, hují. Pojď, soustřeď se nikam, nejezdí teďka, jenom seď takhle na volnou běh, jak dělá sanitka. Brn, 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 vidíš? Takže přijde sanitka, brn, brn, brn. Ale já teď dělal volnou běh, víš jo? Jedno volnou běh, dělej, už to máš vyplý, už máš jenom takhle bajá. Jupí! Dobře, takže sanitka nám tady u nás, že mě se dělá jupí, jupí. Dobrý den, pane doktor. Přijede pon? Mario. Ano, proč jsi zpátky? Ano. A když on přijede, tak já jim oprycám. Nebojte se, že on mě vám vždycky slibuje, ale to... Sulevce, do mě nerada přišla. Slibíš se mnou? Já jsem nebo... Dobrý den, pane doktore. Nějaká chyba oproti tý domů věř, že? Něco tam je blbě. Nemám zkusit zase to hují, hují, zkusím. Jo. Brn, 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 hují, hují. Provoď mi brn, brn, hují, hují. Hují, hují, brn, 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 hují. Ne, provoď dělej. Hují, brn, hují, brn. Pojď. Hují, brn, hují, brn. Šestkrát. Šestkrát? Jo, pojď. Mario, nemůžeš si počítat při tom těmi. Držíš hlavu. Uhni. Hují brn, hují brn, hují brn, hují brn, hují brn, hují brn. Mario, poslouchej mi. Já jsem byl teprve po čtvrtý v Paríži. Tak co, Mario, na místo? Možná bych to... Mario, na místo! Jeď. Ukaž mi, jak jedeš bez sad, bez toho, jo? Normálně. Bez čeho? Bez toho, jo. Jenom tak volně, jenom si, jo, když ne, nemám... Cik, ano, ukaž mi, jak ježíš do reálu. Když nemám maják. Nemáš. Mario. Co on veze, proč tam jede? Teď neveze nic, proto nehouká. Co on jede pro něco? Ne, v tom reálném spěhu on vez tu kyčel a zjistil, že ji nemá. A teďka přijíždí zpátky do areálu, ano? Teďka přijíždí zpátky do areálu. Já se tě ptám. A? Nevím, co vám mám odpovědět. Přijíždí ten člověk v té sanitce zpátky do nemocničního areálu. Ten člověk přijíždí zpátky do nemocničního areálu. Ano. Jen tak si nevolím. Čas se přijíždí do areálu. To chci do. Odkud jede ten člověk do toho areálu? Co je? Kdo mu takže odjede se za pomoci? Jeden z práce. Pracujem ti nemocnici! Nepracuješ ti nemocnici, pracuje ve vedlejší nemocnici, v krajské nemocnici, kde zamrdel tu skurvenou piče, Mario! No takhle to mě nemocno! Takže on si tam, ukaž mi, jak jede člověk, který ztratil kyčel. Jíží do areálu, jíží... Mario, koupi, nemůžeš, musíš se...
koukal na cestu, Mario. To je jeho kyčel, Mario. Já jsem jí hledal těch pedálů. Mario. No. Za tebou je taková deska, tam není, tam nikdy nedošel. Kdo tam dal tu desku, víš? Tam, kde vyráběli tu sanitku, tam dali tu desku. Čemu se směješ? Čemu se směješ? Jsi tě džůzí. Jsi zuzej? Jsi zuzej? Udělej tu sanitku, udělej! Pojď se, Mario, pojď se, ať si to udělám. Počkej, kašle mě. Pejšo, v tom případě ho asi nestíhám.